Vítejte na portálu eKabinet.cz, vzdělávacím portálu každé dobré školy. Prostřednictvím tohoto videa se seznámíte s nástrojem na tvorbu úloh pro své žáky. Tento nástroj umožňuje používat vzdělávací materiály umístěné na portálu kdykoliv podle potřeb učitele. A to nejenom během vyučovací hodiny, ale také po jejím skončení pro účely zadání domácích úloh. Můžete tak vytvářet úlohy, které zadáte celé třídě během vyučování, stejně jako domácí úlohy pro konkrétního žáka nebo skupinu žáků. Při vytváření úlohy postupujte následovně. Po přihlášení se do svého uživatelského konta vyberte v záložce Můj portál v hlavním menu možnost Mé úlohy. Na zobrazené stránce naleznete seznam všech vámi dosud vytvořených úloh. Klikněte na tlačítko Vytvořit novou úlohu. V této části doplňte název úlohy a zadání pro své žáky. Zároveň je potřeba vytvořit pro úlohu jedinečný přístupový kód. Po jeho zadání získají vaši žáci k úloze přístup a budou ji moci vypracovat. Následně klikněte na tlačítko Vytvořit. Zobrazí se potvrzení o úspěšném vytvoření úlohy s vámi definovaným přístupovým kódem. Nyní do ní můžete přidávat vzdělávací materiály. Klikněte na odkaz Vyhledat vzdělávací materiály pro tuto úlohu. Levá část zobrazené stránky slouží pro vyhledávání vzdělávacích materiálů na portálu. V pravé části se zobrazuje seznam materiálů, které do úlohy přidáte. Jedním ze způsobů vyhledávání vzdělávacích materiálů na portálu je vyhledávání prostřednictvím klíčových slov. Zadejte klíčové slovo nebo slova do okna v levé části stránky a klikněte na tlačítko s lupou. Zobrazí se všechny typy vzdělávacích materiálů, které obsahují vámi zadaná klíčová slova. Následně si můžete zobrazit konkrétní typ vzdělávacích materiálů, například cvičení vhodná pro použití v úloze pro žáky. Přidávání materiálů do úlohy je rychlé a jednoduché. Klikněte na daný materiál a přesuňte jej tahem myši do pravé části okna. Stejnou funkci má také tlačítko Přidat v pravém rohu daného materiálu. Následně klikněte na tlačítko Exit. Do úlohy můžete přidávat všechny materiály, které jsou na portálu eKabinet.cz. Zpřístupněny ale budete mít pouze ty, které máte k dispozici. Vedle vzdělávacích materiálů z portálu můžete do úlohy přidávat vlastní soubory, jako jsou obrázky, videa, PowerPointové prezentace, textové dokumenty a další, stejně jako odkazy na webové stránky. Pokud chcete přidat vlastní soubor, klikněte na tlačítko Přidat soubor. Pro přidání odkazu na webovou stránku klikněte na tlačítko Přidat odkaz. I v této části máte možnost přidat do úlohy vzdělávací materiály z portálu kliknutím na tlačítko Přidat materiály. Posledním krokem při vytváření úlohy je její zpřístupnění žákům. Klikněte na tlačítko Skrýt, zpřístupnit. Úlohu můžete zpřístupnit natrvalo nebo nastavit počet dní, během kterých budou mít žáci možnost danou úlohu vypracovat. Toto nastavení potvrďte kliknutím na tlačítko Zpřístupnit.
Tím je úloha připravena k vypracování. Žáci vypracovávají úlohy na vzdělávacím portálu eUlohy.cz. Pro přístup k úlohám není potřeba, aby se registrovali a vytvářeli si uživatelská konta. Na portálu žák zadá pouze své jméno a přístupový kód, který jste mu poskytli. Kliknutím na tlačítko Začít úlohu se žákovi zobrazí základní informace o úloze, a to včetně zadání od vás. Pokud chce žák začít danou úlohu vypracovávat, musí nejprve kliknout na tlačítko Začít. Následně pracuje s materiály a vypracovává cvičení, která jste mu zadali. Kliknutím na šipku v levém rohu si žák zobrazí své průběžné výsledky vypracovaných úloh. Pokud se chce vrátit k vypracování úlohy, je zapotřebí kliknout na ikonu šipky. Kliknutím na tlačítko Odeslat úlohu žák práci s úlohou ukončí a její řešení se odešle do vašeho uživatelského konta. Výsledky svých žáků si zobrazíte kliknutím na odkaz Výsledky vedle názvu úlohy na hlavní stránce portálu. Na zobrazené stránce naleznete jmenný seznam žáků, kteří úlohu vypracovali, stejně jako statistické informace o tom, jak dlouho ji vypracovávali, jaký počet chyb při jejím vypracování udělali a kolik pomůcek použili. Zároveň si můžete zobrazit detailní informace o řešení úlohy u konkrétního žáka kliknutím na jeho jméno v seznamu. Máte možnost vidět nejenom výsledky žáků za jednotlivé části úlohy, ale také řešení samotných cvičení, která jsou jejich součástí. Přihlaste se do svého uživatelského konta a začněte vytvářet úlohy pro své žáky. Pokud máte dodatečné otázky týkající se používání vašeho uživatelského konta, neváhejte nás kontaktovat.